Ano. No co? A rodičky nepapáme teďkom, si povídáme. No co? Co? Můžu ti dát ještě pusinku? Ještě ti dám pusinku, můžu? Na líčko, můžu ti dát? Jo, ještě, na pusinku. Dobře, na líčko teda, jo. Dobře, dobře. Ještě na líčko. Ještě trošku, jo? Ještě jednu pusinku na líčko. Na líčko. Počkej, ať si nevypichneme. Honko. Jo, no co? Taková sladká pusinka to byla. Ještě. Budím se ručičky. Pusinku. Jo, ještě. Líbilo se ti to? Jo. No co? Aha. Jak nesu, jak tam točím pořád. Puzinku. Jo, řekni nám to všechno, jak bylo dneska. Ano, paní doktorky. Jak jsi dostal 2? No. Jo, statečný jsi byl. No. Šikovný, zvládl to. Puzinku. A co to znamená, že chceš ještě nebo že už nechceš? To je hezké, že? No co pak? Řekni tatínkovi všechno.